Ahoj, já vás vítám u dnešní látky. Dneska se podíváme na třetí část renesanční literatury, tudíž předposlední část. A dneska se podíváme na literaturu francouzskou a anglickou. Začneme tedy francouzskou, ať se nezdržujeme. Prvním autorem François Villon. Byl to učenec, který studoval na Sorboně, ale žil životem kriminálníka. Já jsem vám tam napsala loupež a krádeže. On přesto, že byl studovaný, tak se často účastnil právě loupeží a krádeží a s tím týkající se právě život toho kriminálníka, takže měl problémy se zákonem, často byl zatýkán a podobně. On se narodil do chudé rodiny. Matka byla zbožná, ale negramotná, to znamená, že ona neuměla psát ani číst a jeho otec zemřel, když byl François velice mladý. To přízvisko Villon získal díky mistru, který se ho ujal a u kterého se učil, takže to jeho příjmení není jeho původní. Roku 1449 byl přijat jako bakalář umění na Sorbonu a v zimě na přelomu roku 1451-52 docházelo k jeho prvnímu zapojení do jakýchsi občanských sporů, kdy se účastnil právě občanských sporů, ať už to byly různé rvačky nebo barikády a nějaké výtržnictví a podobně. Dokonce v roce 1455 při jedné rvačce zabil kněze a následně na to hned utíká z Paříže, kde léta žil. Přestože utekl z Paříže, tak byl vyslán dopis, který ho přinutil navrátit se do Paříže, a to kvůli práci. Ale jak už jsem říkala, on žil životem kriminálníka a opravdu měl problémy se zákonem, a který neustále porušoval, a po sérii určitých porušení zákona byl následně vyhoštěn na 10 let z Paříže. A v momentě, kdy právě takhle odchází z Paříže na tu delší dobu, tak už ztrácíme informace o jeho osobním životě a tudíž o něm dále nic nevíme. Co se týče jeho díla, tak dílo bylo publikováno posmrtně. Je známé zejména pro svoji poetickou hloubku a rým. A já jsem vám zde napsala, že proslavil takzvanou vilonskou neboli francouzskou baladu. Francouzská balada je básnický útvar ze 13. století, který pochází ze středověké francouzské písně. Tuto formu, tento básnický útvar právě proslavil až François Villon a proto ji někdy říkáme Villonská balada. Ta balada má 4 strofy, to znamená pro ty, co neví, co je strofa, tak strofa je sloka v básni, takže má 4 strofy neboli 4 sloky. A první až třetí strofa má obvykle 7 až 12 veršů. Verš je právě jeden řádek té básně, takže má 7 přibližně 12 řádků. To jsou první 3. A ta čtvrtá, ta poslední, má těch řádků obvykle o polovinu méně, tudíž má v rozmezí od 4 do 6 veršů. Po té poslední strofě často říkáme dospěv neboli poslání. Pokud se podíváme na všechny ty strofy, tak vždy poslední 2 verše v každé sloce se opakují a zastávají funkci refrénu. Jo, tady právě vidíme tu podobu s tou středověkou francouzskou písní, s tou písní jako žánrem takovým. Tak, jeho dílo.
Určitě nejznámější je odkaz a závěť, neboli malý a velký testament. Je psáno právě formou Vilonské palady a mnohem významnější je pro nás velký testament, který byl napsaný o 5 let později než ten odkaz. Je mnohem vyzrálejší, ale v obou dvou dílech se opakují témata, jako jsou různé starosti, pocit hořkosti z utrpení a zklamání v lásce, strach ze smrti, vztek a podobně. Druhým autorem je François Rabelais. Je to francouzský spisovatel, byl to také právník, lékař, botanik a stavitel. A tady právě můžeme vidět tu všestrannost těch renesančních umělců. Jo? Že se opravdu to nebyl jenom spisovatel, případně nejenom spisovatel, básník a všechno, co se týče literatury, ale on byl opravdu právník, byl to lékař, byl to botanik. Takže on má jak to přírodovědné zaměření, tak to humanitní. To humanitní zastává v pozici spisovatele a právníka, to přírodovědné, technické má v rámci toho lékařství, botaniky a stavitelství. A roku 1511 se na přání otce dal k františkánům a stal se knězem. Františkáni jsou církevní řád. Kvůli vnitřním nesouladům, které měl, tak roku 1526 z řádu vystoupil a právě vedle studia lékařství, kterému věnuje značnou část svého života, se věnoval i psaní. Pojďme se podívat tedy na jeho dílo. Jeho nejznámějším dílem je dílo Gargantua a Pantagruel. Toto dílo je 5dílný cyklus, to znamená, že se skládá z 5 různých knih. Všechny ty knihy líčí život a skutky královské rodiny obrů a Pantagruelovo putování po Francii i fiktivních zemích a ostrovech. Určitě, kdo viděl nebo četl knihu Gulliverovy cesty, tak vám to právě může trošičku připomínat toto. A já osobně si myslím, že autor Gulliverových cest se zřejmě třeba inspiroval tady u Gargantui a Pantagruela. Obecně se v těch dílech, nebo v tomto díle, autor vysmívá nejenom soudcům, školství i klášternímu životu, ale obecně společnosti. Napsala jsem vám zde, že je to parodie na středověké rytířské romány a středověkou společnost a církev. Tou parodií na středověké rytířské romány si určitě vzpomenete na autora Miguela Cervanta de Saavedru, který právě napsal dílo Don Quixote de la Mancha, který právě důmyslný rytíř Don Quixote de la Mancha, který právě napsal to dílo vlastně je opět parodií na středověké rytířské romány. Tak, teď se pojďme podívat společně na tu anglickou renesanční tvorbu, která je dle mého názoru po té italské to nejvýznamnější, a to zejména kvůli autorovi nesoucí jméno William Shakespeare. William Shakespeare se narodil 26. dubna 1564 ve Stratfordu nad Avonou a zemřel 3 dny před svými narozeninami, tudíž 23. dubna 1616, taktéž ve Stratfordu nad Avonou. Kdo byl William Shakespeare? William Shakespeare byl anglický básník a dramatik, ale byl to taky herec. Byl synem úspěšného rukavičkáře, jeho tatínek opravdu dělal rukavice a později se z něj stal i radní. A jeho maminka byla Mary Ardenová, což byla dcera bohatého velkostatkáře. V 18 letech se oženil o 8 let starší Anne Hathawayovou, s níž měl 3 děti, Hamneta, Susan a Judith. Potomci se dožili právě jenom od Hamneta,
Jinak obě děvčátka zemřela ve velmi brzkém věku. Byl spoluvlastníkem divadla Kloub, které vlastnila herecká společnost Služebníci Lorda Komořího, kterou určitě znáte spíše pod názvem takzvaná Královská společnost. V angličtině jim říkáme Kingsmen. A ta působila v Londýně právě v divadle Globe, které si nechali vystavit na břehu řeky Temže. A on právě díky tomu žil v Londýně, ale zbytek jeho rodiny žil ve Stratfordu a vypadalo to zhruba tak, že on nějakou dobu žil v Londýně, pracoval tam, pak se zase za rodinou vrátil na chvíli do Stratfordu a opět takhle se to opakovalo. Jo, jeho rodina s ním opravdu nikdy nežila v Londýně, on tam žil sám. O jeho soukromém životě toho moc nevíme a dohadujeme se nejenom o jeho datu narození, protože my nemáme záznam o datu jeho narození, ale o datu jeho křtu. To znamená, že my máme datum, až když byl křtěný, ale nevíme, jestli byl třeba den, dva předtím narozený, nebo třeba jenom den, nebo tři, nebo týden. To už nezjistíme, takže tak. Dohadujeme se také o sexuální orientaci. Zda opravdu byl heterosexuál nebo homosexuál, protože jsou dohady o tom, že byl viděn i v mužské společnosti. Můžeme se dohadovat právě i o autorství jeho děl, což znamená, že do dneška nebyly vlastně důkazy o tom, že ta díla, která napsal, doopravdy napsal on. Pořád se o tom vedou jisté dohady. Co se týče jeho děl, tak on dramata psal pomocí blankversu, což je nerýmovaný verš z pěti jambických stop. Psal také sonety a ty sonety psal formou takzvaného anglického sonetu, které má určité rýmové schéma, které máte napsáno zde, a jedná se buď o střídavý rým, zakončený združeným rýmem, nebo obkročný rým, zakončený združeným rýmem. Obecně jeho díla se stala pokladnicemi literárního dramatického díla, přestože o vydání některých her autor ani sám nestál, ale dodnes jsou hrány a dodnes jsou velice významné. Co se týče překladů do češtiny, tak určitě nejzdařilejším překladatelem Shakespeareových děl je Martin Hilský, což je profesor na Karlově univerzitě na pedagogické fakultě, učí angličtinu a právě překládá Shakespearea. Jeho díla, kromě toho, že psal tedy sonety, jak už jsme si říkali, tak psal dramata. A ty dramata můžeme rozdělit na historické hry, kam patří právě Jindřich V., Jindřich VI., Richard II. A Richard III., nebo komedie, kam můžeme zařadit Jak se vám líbí, Kupec benátský, Veselé paničky Windsorské, Se noci svatojanské, na které jsme byli v divadle, Večer tří králový a Zkrocení zlé ženy. Z tragédií určitě znáte Romeo, Julie, Hamlet, Macbeth, Otello. Mezi ty méně známé patří třeba Král Lear, Antonius a Kleopatra, případně Julius Caesar. Tak, příště se vrhneme na českou renesanční tvorbu a úkoly z této hodiny budete mít zadané určitě ve skupince.